Strana 3, cvičení 5, přečteme si zadání. Doplňte čísla, která jsou vyznačena na číselné ose. Vybírat můžete pouze z čísel nad osou. Tak tady vidím slepou číselnou osu, nedoplněné rámečky a máme tam doplňovat čísla pouze z tohoto výběru. No a na straně 3 už jsme se několikrát číselnou osou zabývali, tak já bych v tuto chvíli vás požádal, abyste si přerušili video, zkusili zapsat k těm číslům, co tam patří. No a za chvíli si to vyřešíme společně a podíváme se ještě na řešení. Máme hotovo? Výborně. Tak, ještě jednou k té ose je slepá. Je tady od 0 až do 10 milionů, to znamená, že tyto čárky značí miliony. Pokud bych budu vyhledávat číslo A, tak by to mělo být číslo, které je někde uprostřed mezi nulou a milionem, čili něco kolem 500 tisíc. Takové je tady 428 tisíc 1 milion, 2 miliony a není to ani Půlce, takže tak 2 miliony 400 tisíc. Je tady něco podobného? 2 miliony 390 tisíc 800. 2 miliony 3 miliony 4 miliony těsně za 4 miliony. Něco takového. 4 miliony 92 316. Dčko. 4 miliony 5 milionů těsně před 6 miliony, čili 5 milionů 800. Jo, přesně. To byl odhad. 6 milionů 7 milionů, někde za půlkou 7 milionů 700, ne, 7 milionů 632 tisíc 2, a tady 8 milionů 8 milionů 700 tisíc 706 tisíc 216 a zde těsně před 10 miliony 9 milionů 869 tisíc 400. Srovnali jste to taky tak? Pokud ano, tak to máme správně. Velice zajímavá úloha, kdy když budete mít nějakou slepou číselnou osu, takhle označenou, můžete tam vyhledávat čísla přibližně. Samozřejmě, že se netrefíte úplně přesně, protože to jsou krátká políčka na tak velká čísla.